Čak Pragováci, máme tady trénink na explozivní sílu a rychlost. Dneska to tady odcvičí Tomáš s Pavlem. První cvik, kluci ho znají, přebíhání míče, budou následovat jump lunges hned za sebou. Jo? Od každého pojedeme čtyřikrát za sebou, čtyřikrát a šest kol. Takže jdeme na to, první, připravím se, jdu kolenem, jasně nahoru a jdeme. Hop, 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 dva, hop, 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 tři. Hop, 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 čtyři, jdu dolů, srovnám se a co nejrychleji vyměním, hop a zůstanu, a hop, dva, a hop, tři, a hop, čtyři, super, uvolním, jo, chvilinku, jo, pěkně, vyklepu nohy a jdu se připravit, jdeme po druhý, takže koleno a jedem, hop, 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 dva, hop, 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 tři, hop, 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 čtyři, pěkný, jdeme dolů a jedem, hop, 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 to je ono, to je ono. Pěkný. Prodejchej, prodejchej. Tak a půjdeme po třetí. Tak jdeme a jedeme. Raz, hop, hop, dva. Co nejrychlejší, hop, hop, tři. Hop, hop, čtyři. Jdeme dolů. Stabilizuju, koleno lehce nad zemí. Jdeme. Raz, dva, rychle vyměním. Tři, čtyři. Výborně. Jdeme po čtvrté. Tak, prodejchni si zase, uvolni chvilinku. Jo, jdeme zase intenzitu a jedem. Raz, dva, hop. Hop, hop, dva. Hop, hop, tři. Hop, hop, čtyři. Pěkný, jdem dolů. A jedem. Hop. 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 Super. Tak. Po pátý, předposlední. A připrav se, jdeme. Hop, hop, hop. Dva, jedem, jedem, tři, hop, hop, čtyři, pěkný, podělu. A go, go, hop, hop, super, pěkný. Tak, poslední od tohohle cviku, připrav se a jedem. Raz, dva, a rychlost těch nohou. Hop, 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 to je ono, podělu, pojď rovnou dolů, a go. Go, zastavím tam, hop, yes. Cvičení číslo dvě, pojedeme výbušný klik s odrazem a ze sedu klečmo výskok. Tak, připravíme si balón, tak jdeme dolů, výborně a jdeme, hop, nahoru odraz a zase se stabilizuje. Dva, hop, tři, čtyři, set klečmo, rovnou set klečmo. Tak, chytnu balón a jdeme. Hop, výskok, bum, a ještě vyskočím, kolona do podpaží. A zase čtyři, čtyři hned za sebou, jo? Hop, hop, to je ono. Plynule dolů můžu, sednu si, po třetí, hop, hop. A ještě jedno, pořádný výskok, kolona až do podpaží. Hop, hop, super, chvilinku vydechám, jo? Zase připravím si míč. Výborně, zase šestkrát tenhle ten super set, jo? Nebo super série. Super set. Je super úplně. Tak, jdeme na to, pojď. Dolů. Jo, jsem dole hrudníkem. A go. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pěkný, pojď stát, pojď. Nebo, pardon, set. Set klečmo. A jdeme. Hop, hop. Výborně. Po druhý. Hop, hop. Super. Hop. A ještě jednou, po čtvrtý. Hop, hop. Pěkný. Zase prodýchám, uvolním si, jdeme třetí kolo. Pro někoho tohle může být hodně náročný, ať už ten klik s výskokem, jo, nebo s tím odrazem, tak potom i z toho sedu klečmo ten odraz, takže Pavel nám ukáže lehčí variantu od toho skoku, ale ten klik zvládne, jo, ten klik zvládneme. Kdo by nevzvládal ani ten klik, tak dělá klasický klik. Tak, ale my to ještě dáme, tak připrav se. A jeden. Hop, raz, dva, tři, čtyři. Pěkný, výborně, set klečmo, ty půjdeš ze stoje, jo, a prostě jenom vyskočíš. Tak, jdeme. Hop, hop, výborně, dolů, přesně může na něj počkat. Dva, hezky, tři, a ještě jeden. Hop, čtyři, to je ono, připravím se zase dolů. Jdeme po čtvrtý, jo?
Připrav se. A jede. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pěkný. A jeď. Raz. To je ono, pořádný výskok. Hop. Dva. Hop. Tři. A ještě jeden. Hop. Čtyři. Pěkný. Ještě dvakrát. Pěkný, prodechni si. Furt to chceme dělat hezky v maximální intenzitě. Jdeme dolů. Hop. Tak, připravím se, jdu do toho kliku, nalepený hrudníkem. A jedem. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pěkný. Balon. A jdeme. Hop. Raz. To je ono. Hop. Dva. Hop. Tři. Hop. Čtyři. Pěkně. Ještě jednou. Jo, jenom rychlý prodechnutí. Tak, pojď dolů, pojď. Výborně, připrav se. Jsme dole v kliku a jdeme. Raz, hop, dva, rychlej odraz, hop, tři, čtyři, pěkný, hned se tklačmo a go. Raz. A hned, rovnou. Dva, to je ono. Hop, tři, hop, čtyři. Dobrá práce. Cvičení číslo 3. Pojedeme skatey, já tomu říkám pracovně sáblíková. Těžší varianta, držím míč, lehčí varianta, půjdu bez míče. Jo, je důležitý se podržet na té noze, stabilizovat se v těch kolenních vazech a pak udělat rychlej angličák. Kdo má míč, tak ho pořád drží a ten angličák udělá na tom míči. Tak, půjdeme na to fucích. Začínáme na levé noze a jedeme. Hop, stabilizuju a jdeme dolů. Hop, hop a jdu hned skate. Tak, stabilizuju. Hop, dolů, a hned nahoru, a hned pod, hop, go, a hned rovnou, hop, a ještě angličák, výborně, chvilku pauzičku, vydechni, jo, zase, půjdeme to 6x za sebou. Nějaká rada, když máš kolení vazy, když se máš stabilizovat, vole. Tak, pojď na to, připrav se, zase začínáme na levé, a jedem, hop, zastavit, a jdeme, hop, hop, a hned skočím, a zase, a tady zastavím, dolů, aho, zastavím, dolů a rovnou naskovat, šup, držíme, dolů a chvilku pauzička. Vydechni si, to je ono. Jo, zase chceme tam tu rychlost. Půjdeme po třetí. Tak, pojď se připravit zase na tu nohu a jedeme. Zastavím, dolů a hned skočím, šup, zastavím, dolů a skočím. Zastavím, dolů. A ještě jedno. A go. Dobře. Budeme po čtvrtý. Pojď se připravit. Jo, zase jdeme na tu levou nohu. A jedem. Zastavím se. Jdu dolů. Pěkný synchro. A jedeme znova. Šup. Go. A skočím. Podržím. Dolů. Vždycky je tam potřeba aspoň na chviličku zastavit. Dolů. Pěkný, skoč, jo, co. Pěkný, jasně. Předposlední. Tak, pojď se připravit, pojď. A jedeme, raz, držím, dolů. Hned skočím, držím, dolů. Skočím, držím, dolů. Skočím a dolů. Yes. Pěkný. Zase jenom chvilinku prodechnout. Jdeme poslední. Pojď se na ní připravit. Pojď. Připrav se tam. A jedeme. Hop, držím. A jedem. A hned skočím. Držíme. Skoč. Hop. Pojď. Bum. Stabilizuju. Dolů. Rychle angličák. A hned. Hop. A dolů. A super. Nádhera. Dobrý. Round 4. Tak jdeme na to cvičení, který se nazývá ninja, sedíme na zemi, nohy můžeme mít zvedlý, zase využijeme balon, jdeme třikrát na každou stranu, opravím ten twist a jdeme přes ten míč, se zvedneme nahoru s výskokem, jo, zase čtyři,
6 setů. Tak připrav se, jdeme. Jo, pojď, hop, raz, dva, tři. A hned se přes ní zvednu. Výskok a hned jdu dolů, jo. 4x za sebou. A jdeme hned 4x co nejrychleji za sebou. Hop, a jdeme zase. Raz, dva, tři, šup. Hop, a ještě jednou. Hop, hop, hop. A klidně rychle ten twist. A zvedám se přes ten balón, Tomáši. Opravdu se rychle přes ní zvednu. Bylo první ze 6. Zase vydechám. Robane, ahoj. Připrav se na to, pojď, podělu, pojď, pojď. Měl si sednout, tyhle. Tak, hele, a ty vysty jsou rychlí, tak jdeme. Hop, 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 a hned se přes ní zvednu. Raz. A jdeme. Hop, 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 nahoru. 3, 2. Hop, hop, hop. 3. A ještě jedno. Hop, hop, hop. 4, dobrá práce. Výborný. Zase během pauzičky si můžeš dělat nějaký cvičeníčka. Pavle, ukáž nám svůj míč. Teď nemám dech momentálně. Tak jo, jdeme na to, pojď, pojď, pojď. Po třetí, jo? Tak, připrav se, go! Raz, dva, tři, zvednu! Nahoru, jdeme dolů! Raz, dva, tři, hned zvednu! Raz, dva, tři, nahoru! Raz, dva, tři, nahoru, přes míč, hezký. Jdeme po čtvrtý. Ono se to nezdá, ale tohle je opravdu je hodně náročný cvičení. Jsou nějaký mluvy pro důchodce? Jo, důchodci můžou si ten twist dát jenom dvakrát. Tak, pojď dolů, pojď, pojď, pojď. Připrav se a jede. Raz, dva, tři, zvednu. Jdeme dolů. Raz, dva, tři, zvednu, po druhý. Jdeme dolů. Raz, dva, tři, nahoru. A ještě jednou. Hop, hop, hop. Hezky. Ještě dvakrát. Pak se na vytáhce. KFC. Připrav se. Připrav se. Pojď, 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 už tu budeš mít za sebou. Tak a jedeme. Raz, dva, tři, nahoru. O, super, super, super. Pojď, pojď, pojď. Rychlost. Zvedej se. Pojď, Tomáši, nečekej na něj. Klidně rychlej. Tomáši, čekej. Ještě dávno na cvičen. Tak ještě jednou. Budeme po 6. Tak na zem, na zem, na zem, na zem. Jdeme všichni na zem. A jeden. Raz, dva, tři, zvednu. Raz. Hop, hop, hop. Dva. Pojď. Hop, hop, hop. Tři. Hop, hop, hop. 4. Krásná práce. Díky, díky, bylo to dobrý.